Život přináší těžké zkoušky. Zkoušky, které nás mohou zastavit. Nebo nám otevřít oči. Tisíc a jedna noc. Už za chvíli. V minulých dílech jste viděli. Podcenil jsi mě, Kereme Incheolu. Ale paní Nadide, čeho se bojíte? Máma tam byla tolikrát. Nemohu, Nimet, je to jako rakev. Lekla jsem se, bylo mi špatně. Vypni polévku. Jdi k nám. Dones mu věci a přijď. A pyžamo má ve skříni. Dones všechno, co je třeba. Není na to brzo? Kerem, nezemře, Melek. Nic takového jsem neřekla. Dobře, jdi už. Řekne mi někdo z vás, jak přišla Seval na tak ukrutnou hloupost. Nemyslím si, že je to tak ukrutná hloupost. Honem dolů. Já se chci vrátit z domu a chci svého tátu. Není to tvůj táta, rozuměl jsi? Nemáš otce a nerozčiluj mě. Ale mám. Kdy se zase vezmeme? My se vezmeme? Ty se divíš? Já jsem rozvedený. Nemáme žádnou překážku. Dobře, ale můj případ ještě pokračuje. A co? Jste si jistý, že jsem přišel jen svědčit? Proč? Protože mi tu kladete velmi zvláštní dotazy. Jste svědek? Rozhodně. Možná bych si myslel, že má Onur jinou ženu. Kerem se to dozvěděl a řekl to Šeherezádě. A ta rozbila Onurovu kancelář. Bravo. No, výborně. A pak Onur praštil Kerem. Mohlo to tak být? Já nevím. Televize Nova uvádí Tisíc a jedna noc. V českém znění Jan Šťastný, Kateřina Lojdová, Filip Jančík, René Slováčková, Marcela Nohýnková, Jan Vlasák, Petra Hobzová, Hana Igonda Ševčíková, Martin Sobotka, Růžena Merunková, Zuzana Hikišová, Vojtěch Hájek, Radana Hermanová, Karel Richter, Jindřich Žampa, Anna Marie Šedivková, Aneta Talpová a další. Zvuk Michal Kraus. Produkce Martin Kot a Marcela Bártová. Dialogy a režie českého znění Marek Tomažič. České znění v DV agentuře SRO v roce 2011 vyrobila CET21 společnost s ručením omezeným. Sestro, co děláš? Nevzala se nic pořádného. Až přijde Kerem na pokoj, bude potřebovat plno věcí. Pojď, jdeme. Mám mokré vlasy, počkej aspoň 5 minut. Nebudu čekat na tvoje vlasy, musím být u Kerema tak rychle. Víš, proč se to všechno stalo? Proč? Kerem spal se Šeherezádou. Co? Teď je tam krásné počasí, že jo? Pěkné. Jedeme tam v dubnu s manželkou. Ve kterém hotelu jste byli? Tak drahý hotel si dovolit nemůžeme. Proč? Byli jsme v Laciném hotelu.
No, tak už víš, proč se to stalo. Sestro, prosím tě, ty jsi dneska něco pila? Nech toho. S alkoholem jsem skončila. Vždyť říkáš samý hlouposti. Melek, neposloucháš mě? Šeherezáda řekla, že jde do bursy za kamarádem, že jí dá peníze. Kdo by jí dal jen tak 150 tisíc dolarů, řekni. Žádný kamarád není. Věděla jsem to. Pak už ale o burse nikdy nemluvila. Šeherezáda spala s Keremem a on jí zaplatil. Beno, uvědomuješ si, co říkáš. Když přišla, byla úplně mimo. Měla si ji vidět, byla úplně zničená. A co si jí řekla? Na nic ses nezeptala? Jak jsem se mohla na tohle zeptat? Měla jsem se jí ptát, s kým spala za peníze? Řekla jsem, že cokoliv udělala, bylo správné. Mluvili jsme se sekretářskou Biniapy. Večer jste přišla do holdingu. Udělala jste tam dost velký cirkus. A co to má společného s tímhle případem? Váš manžel uhodil pana Kerema. Onur? Pak s ním chtěl ukončit veškerou spolupráci v Biniapy. Počkejte. Vy obvinujete Onura. Nakonec jsem jim oběma odpustila. Kdybych byla na jejím místě, udělala bych to samé. Ani vteřinu bych neváhala. Nemůžu tomu uvěřit. A Keremovi také. Tehdy byl Kerem sám. Nebyli jsme spolu. Kerem Šeherezádu miloval. Ale když si pak vzala Onura, vždy jsem se divila, proč se vlastně neoženil spíš se Šeherezádou. Možná proto, že jí zaplatil. Venus, seš si jistá, že je to pravda? Co nechápeš, čemu nerozumíš? Nevadí. Až se Kerem probudí, dají nám vědět, ne? Pojď, už jedeme. Co vás rozhněvalo tak, že jste rozbila kancelář panu Onurovi? Prosím. Pane Turule, já vám nerozumím. Šeherezádo, mezi vaším mužem a Keremem se stalo něco, že pan Onur chce ukončit spolupráci. Máte vztah s Keremem? Co? Ne, to nikdy. Jak se mě na tohle můžete zeptat? Můžeš to dát do pokoje? Ukáž. Nějaká změna? Ani ne. Doktor řekl, že to jde. Asi se nás jen snaží uklidnit. Buraku. Benu, budeš tady? Ano, budu tady. Dobře. Co je? Pojď. Je ten Nečo spolehlivý, synku? Víš o něm vůbec něco? Dostal dobré hodnocení. Co ještě? Fajn. Tak co, půjdem do toho? Ali Kemale, nechci další starosti. Dělej, jak umíš. Já hlavně nechci problémy. Kam jdeš? No to je drzost. To tobě se mám zpovídat? Nečo? Paní Šeherezáda je mimo město. Ani já nevím, kdy se vrátí. Kdo? Pardon? Erhan Albayrak.
Jistě, jestli zavolá. Pěkný den. Tak teď jsem to asi prohrál. Benu, blouzní, Melek. Promiň, ale tvoje sestra už z alkoholu opravdu blouzní. Já nevím, Buraku. Mně se to zdá logické. Na Kánovu léčbu potřebovala hodně peněz. Tehdy nebyli s panem Onurem manželé. Zbláznila jsi se. Šehrezáda přece není taková, to ji vůbec neznáš. Dobře, ale co já vím? Podle mě měl Onur aféru. Co? Jen nad tím přemýšlím. Vítejte. Děkuji. Dobrý den, Nurhayat. Čeká vás pan Burhan, pane Onure. Pan Burhan? Mhm. Nedivím se. Vítejte, pane Burhane. Děkuji. Musíme si promluvit, pane Onore. Chápu. Chcete zrušit naši spolupráci? Prosím, připravím všechny dokumenty, zařídím to. O čem to mluvíte? Můj problém je Šeherezáda. Šeherezáda. Už nemůžu strachy ani spát. V jakém je stavu? Co dělá s tím malým dítětem? Neumím si to představit, jen aby si něco neudělala. Nebojte se, vypadala dobře. Viděl jste ji? A kde? Na policii. Viděl jsi, jak je to zboží kvalitní? Ano. Víš proč? Je to práce rodiny Evrialu. Ať se pan Burhan dožije vysokého věku, je v tomto oboru jedničkou. Ty znáš mého otce? Ale prosím tě, Burhana Evrialu tady znají všichni. Ale nepoznal by mě, to ne. Každý den mluví s tolika lidmi. No, Gany, dlouho jsme tě tady neviděli. To víš, hodně práce. Měj se. I ty. Ale má je tady taky. Gany, co tady děláš? Dobrý den. Dobrý den. Celý den v kanclu, Šehrezáda nepřišla, tak jsem zavřel. Tak to je můj švagr. Gany, to je nečo. Těší mě. Těší mě. Sali. Dobrý den. A ať přijde i švagřík, pobavíte se. Máme těžkou práci. A tak bychom se měli pobavit. Přijdeš taky, ne? Jasně, přijde. Rád se baví, že jo? Tak to jsem rád. Ali Kemale, je tady vaše rodina. To jste všichni takový fešáci? Ale, no, asi jo. Myslíš si, že jsem střílel na Kerema? A kdo? Všichni. Burak, Melek, Benu, Seval i policie. Co říkáte? Ano, mají vlastně pravdu, vše ukazuje na mě. No k tomu nerozumím. Jak to s tím souvisí? Pane Burhane, s Keremem jsme se hrozně pohádali. Řekl jsem mu, že už s ním končím. Policie teď hledá důvod, proč bych ho zabil. Aha. Takže se jim to vlastně hodilo. Bohužel. Já, abych neřekl nic o tom, co se vlastně mezi mnou a Šeherezádou stalo, před policií jsem mlčel. Protože jsem jim neřekl, proč jsem Kerema praštil, tak teď podezírají mě. Ach, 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 ach.
A co bude teď? Budeme se asi hlavně modlit za vyléčení pana Kerema. Nemáme jinou možnost. Ale to mě nezachrání. Já musím zjistit, kdo to Keremovi udělal. Co? Nevěřím tomu. Podle mě má Benu halucinace. No jasně, sestra si to vymýšlí, vždyť je to alkoholička. Proč jsi hned tak vztahovačná, Melek? Benu říká moc podivné věci. Ale Benu může mít pravdu. I podle mě se něco mezi Keremem a Šeherezádou stalo. Prosím tě, co to říkáš? Ty něco víš? Když jsem se dozvěděla, že Šeherezáda našla pro svého synka tolik peněz, také jsem se divila. Byla to běžná zaměstnankyně v holdingu. Od někud je sehnala. Odkud, synku? To není jen tak! On snad zešílel. Věděla jsem, že Kerem Šeherezádu miluje. Jednou o ní v noci blouznil. Co? To jsem vůbec netušila. Je jasné, proč to Onur udělal. Nerozumím jedné věci. Vy říkáte, že jste to nikomu neřekla. Šeherezáda mu to říct nemohla. Pan Kerem tu... Černou noc. Ano, byla černá. Asi se zeptáte, odkud se to Kerem dozvěděl. Něco málo jsem mu naznačil. Ale neřekl jsem, o koho šlo. To ne. Byl jsem si absolutně jist, že Šehrezáda můj návrh nikdy nepřijme. A potom mě tak nesmírně zklamala, pane Buráne. Na Keremovi jsem řekl, že jsem jedné ženě důvěřoval. A jak se to dozvěděl? Nevím, asi z hotelových záznamů. Vážení, děkujeme jednomu z nejvýznamnějších podnikatelů, panu Nečovi. Poslal výborné šampaňské na počest svého přítele Ali Kemala Ebliaolu. Připijme si na počest pana Ali Kemala. Pane Ali Kemale, přejete si nějakou mou píseň? Ať zaspívá, co umí. Dobře, zpívej. Takže... Na tvé zdraví. Jdeme do toho ve správný čas, Ali Kemale. Aha, tady to píšu. Pokud Čína nebude ve druhém pololetí příštího roku světovou jedničkou, tak mě tady můžeš před všema poplivat. Já vím. Je v Číně krize? No a jaký máš plán? Jednoduchý, Gany. Nezlobíš se, že jsem k tobě tak přátelský? Ale ne, je to milé. Teď Ali Kemal stiskne knoflík. Představ si velkovýrobu za nízké náklady. Prostě velký export. Ta Eda nebo jak? Ta to věděla odkud? Kerem měl s Edou románek. Když byl opilý, řekl jí to. Co? Člověče, vždyť je to ženatý muž. Je. Nevím, co mám dělat, pane Buráne. Je to hrůza. Co myslíte? Nepomohlo by, kdybychom našli tu ďáblici Edu? Když bude třeba, udělám vše. Ne, pane Buráne, nikdy. Eda není normální. Když se to provalí... A policie se to dozví, Šeherezáda to určitě nezvládne. Pak se to všechno dostane do policejních záznamů. Uf, bože můj. Ví o tom vůbec strýček Burhan? Samozřejmě, že jsem mu to řekl.
že ať jen dělám, co umím, že stojí za mnou. Mám volné ruce. Hmm. To řekl strýček? Hmm. Nechal to celé na mě. Už zestárl. No ale komu jinému by to nechal? Ale strýce Burhana nenechávej bokem. Je třeba ho respektovat, protože je to opravdový odborník. Ty jsi jeho polovina. Promiň, ale musím být upřímný. Je to tak. Otec je úžasný. Dobrý večer. Nilufer spí? Už ano. A moc jí chybí Kán. Mně taky. Gany přijde taky pozdě? Prio. Ale jen ať se pobaví. Tady je to jak v domě smutku. Počkej, to je otec. Vítejte, otče. Děkuji pěkně, děvče. Vypadáte unaveně. Taky jsem. Prosím. A hned si lehnu. Dobře. Kde je máma? Ta už dávno spí. Fajn. Tak dobrou noc. Jak vám je? Raději, ať mi Bůh vezme život. Ale já nechci vidět, jak se otočíte zády. Dobrý večer, pánové, a příjemnou zábavu. Díky, dámy. Nesednete si? Jistě, že si sedneme. Našli jsme tady pešáky. Nečo, zůstaňme raději sami. Jindy, dámy. Hezký večer, a? Doufám, že ti to nevadí. Jsem ženatý muž. Chápeš, jsme v nočním klubu, no... Ale prosím tě, tak promiň, v pohodě. Přijdu za chvíli. Jdeš na záchod? Jo. To jsi musel objednat zpěvačku a šampaňské? Bude to hrozně drahé. Musíme investovat, nechápeš to? Musíme je přece ohromit. No dobře, jen aby to nebylo zbytečné. Cítím, že nám v tom nakonec zabrání Burhan Evliaolu. Bez risku se neobchoduje. Ha? Neboj, něco už vymyslím. Dej si, dej. Na zdraví. Thank you.
Jenu, běž si lehnout. Mně se nechce. To už přeháníš. Jdi si lehnout. Chvíli tu budu a pak přijdu. Slibuješ? Ano, tak jdi. Dobrou noc. Dobrou, díky. Pojď. Mý auto zůstalo na parkovišti. Zítra ho vyzvednu. Tak pojď. No, viděl jsi, jak si mě vážím? Viděl, ale mě to viděl. Kdo ví, jaký byl účet? No, na to nechci radši ani pomyslet. Tak pojď, pojď. No tak. No, opla. Počkej. Pomalu. Potichu. Počkej, já nejsem žádný dítě. To jsem já, neboj se. Lekla jsem se, Alikem, ale přeskočilo ti. Moc mi chybíš, Fizun. Už to nevydržím. Jdi si k sobě. Ne, jsi moje Alikem, manželka. Ale ne. Ale když mě tak chybíš, Fizun, moc mi chybíš. Slyšíš mě? Miluju tě. Kereme, miluju tě, vzbuď se. Kereme. V životě každého člověka jsou dvě strany. Jedna je jasná, druhá zamračená. Jsou dva druhy dnů. Klidné dny a nebezpečné. Ej ty, který máš v rukou zatažené dny. Rozlobený na život, na náš čas. Po nejtmavších, nejzamračenějších a nejtemnějších dnech se nakonec vždycky vyjasní. Topení je ústřední? Ne, kombinované. A má vlastní studnu. Vypadá to dobře. Za takovou cenu lepší nenajdete. Líbí se ti ten byt? Můžeme hned podepsat smlouvu? Jistě. Půjdeme do kanceláře. Ať se vám dobře bydlí. Děkuji vám. Prosím, jeho doklady. Děkuji vám.
Kán Evliaolu. Paní Šeherezádo, to v Binyapi Holdingu... Ne, já jsem Šeherezáda Karače. Doklady jsou v pořádku. Doufám, že se bude Kánovi ve škole líbit. A bude mít rád učitele i spolužáky. Jistě bude. Můj syn je chytrý a přizpůsobivý, viď, Káne? Káne, svlékni se, ano? Pojď si umýt ruce, najíme se. Ten byt je malý. Není malý. Ale je. Chci dům, ve kterém jsme bydleli s tatínkem. Jak jsme si hráli s Liliputkou. Jo, i zahradu jsme měli. Tohle je náš nový domov. Jasný? Poslouchej. Otec už není. Liliputka není. Jsme jenom my dva. Ale když mě tak moc chybí. Káne, oni už nejsou. Rozumíš? No ale proč? Prostě proto. Jak je na tom? Je to stejné? Nechoďte sem, prosím. Kolikrát jsem vám to řekla? Venu, jak vás mohlo napadnout, že bych tohle Keremovi udělal? Já vás už nechci poslouchat. Nechci vás tady vidět. Můžete odejít. Venu, Keremovi jsem nic neudělal. Kerem je jako můj bratr. Netrpím o nic méně než vy. Ano. Takže oba trpíme stejně, jo? Protože nám to udělala Šeherezáda. Šeherezáda? Pane Onure, odejděte, prosím, odejděte, Benu. Odejděte, pane Benu. Onure! Už je to 6 dnů. 6 dnů se neprobudil. Stříčku Burhane, lidé, se kterými spolupracujeme, volají každý den, co jim mám říct? Jestli jim to nevyhovuje, tak ať odstoupí od projektu. Jestli bude třeba, tak jim vyplatíme odškodné. Už tu zbytečně sedím celé dny. Tak pomůžeš Ali Kemalovi. Jdi do továrny, do TASA. To je přesně pro mě. Ale bez toho nábytku. Ten výtvarník, jak se jmenoval? Ten, který zařídil kancelář v továrně. Co je s ním? Řekni mu, ať sem přijde, ať to tu pěkně zařídí. Tobě uděláme také místnost. S Nečem zakládáme firmu, otče. Musíme mít kancelář. Tohle je přesně, co potřebuji. Co ty jsi jenom za člověka? Co se stalo? Zneužíváš situace? Nebo jsi takový darebák? Šeherezáda nepřijde. To tady bude prázdné. Ne. Šeherezáda odešla, tak toho využijeme, že? A není to náš majetek, otče? Co je na to?
Tady to je Šeherezádino, rozuměl jsi? Šeherezáda přijde. Vrátí se sem, rozuměl jsi? Ale co když nepřijde? Pokud nepřijde, tak to tady zůstane prázdné. Pokud se něčeho jen dotkneš, tak ti přerazím obě ruce. Co mu je? On se zbláznil. Volal jste mě, pane? Pojďte dál. Výsledky z balistiky. Známá zbraň? Ta je čistá. Ale střílela s tlumičem. No. Vražda na objednávku. Přesně. No, a co teď uděláme? Trfiku, přišla paní Selda. Už jo. Volal pan Mehmet? Ne, nevolal. Paní Selda? Paní Arzu, že? Dobrý den. Dobrý den. Dobrý den. Dobrý den, pane. Prosím. Bohužel musíte jít s námi.